vieni, vieni, vieni via di qui. Vediamo, zdravím přátelé, nepřátelé. A dneska jsem si pro vás připravila skalopíny kolem limonem, což to jsou pepřové plátečky s citronovou omáčkou. Já už tady už něco předpřipravila, jo, takže vepřové kotletky. Nakrájela jsem si je na řízečky mini. Můžu si dělat i větší plátky, ale pro mě to je takový lepší ty maličký, to je na talíře, jíst to lépe. Potom tady máme hladkou mouku, my už tady máme jedna mrtvolná plátkos, takže hladká mouka, poté samozřejmě citron, citronek, sůl, česnek na ochucení, masa a oregano, trochu chcení masa. To můžeme všechno, pokud ne, takže dodáme. Tak, já jsem si ty řídičky před připravila, nebo kozletky. Odstranila jsem ty šulínky bokem, aby se to měly krásné čisté písíčko. Potom vlastně jsem je takhle hezky obalila, takže znovu to udělám před váma. Dneska je udělám kouce. Tam je obral ten místíčky, nebo kozletím. Frajerům tady. Hezky. Balíme. Další na řadě, přátelé. Tak. Takhle. Tak. Skalopíny kolem limonem, což to jsou pepřové plátečky s citronovou omáčkou. Já jsem tady už něco předpřipravila, jo, takže vepřové kotletky. Nakrájela jsem si je na řízečky mini, můžu si dělat i větší plátky, ale pro mě to je takový lepší ty maličký, je to hezčí na talíře, jíst to lépe. Potom tady máme hladkou mouku, my už tady máme jedna mrtvolná plátkos, takže hladká mouka, poté samozřejmě citron, citronek, sůl, česnek na ochucení masa a oregano na ochucení masa. To můžeme všechno, pokud ne, takže dodáme. Tak, já jsem si ty řídičky před připravila, nebo kotletky. Odstranila jsem ty šulínky bokem, aby si to měly krásné čisté písíčko. Potom vlastně jsem je takhle hezky obalila, takže znovu to udělám před váma. Hezky obalila moce. Tam je dobrá zde místičky, kosmetím frérům tady. Hezky. Balíme. Další na řadě, přátelé. Pieno di musica. Tak. E di uomini che ti sono piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful. It's wonderful, I dream of you. Chips, chips. Do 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 do, chibum chibum. Do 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 do, chibum chibum bum. Do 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 do. Yeah, yeah. Entra in questo amore buio. Non perderti per niente al mondo. Un balino. Tak, a tyhle třeba plátečky máme vlastně obalené, když si přichystáme citronovou omáčku. Jednoduchá jako pocka, rozpojíme citron. Dáme z toho pecky, co nám dám ty podporky na petou. Máčkáme z toho citronovou pšeničku, pořádně. Jo, no to jako, ta omáčka je docela potom taková kyselější, takže já zkusím udělat pro dnešek, když bych tam zkusila dát trošku medu, jsme to měli sladší. Ono potom, třeba nechcet naložit, to bylo lepší kyselý. Jo, teď zkusíme další půlku, z toho vyjdu, z toho mi dám ty pecky. Pecky. Asi jinak přátelé máte, asi mi neodpovíte, ale já jsem velice skvělé. A to ani nevíte, co jsem myslela. Správně, že omlouvám to spoždění toho videa, jakož mě se celý smazal. Já to napečila. Jo, tak prostě
krásně stříhal hlubičku tam, čupky, čupky. A najednou vidím, že jsem chtěla nahrát na YouTube. A on se znal. Takže znovu. Nevadí. Aspoň třeba teďko to mám takový nečisto, no. Když člověk něco dělá, a jak se soustřipuje, se snaží a pak to celý podělá. Takže, zítra máme zmačkanej. Ty vlastně tam přidáme trošku soli, abyste nemuseli jako solit zvlášť to maso, tak já to přidám pro ty mačky. A dáme tam jednu špetku, tři špetky. Podle chutí dochutíte, jo, samozřejmě. Třeba někdo málo solí, někdo hodně solí. Pak přidám trošku těsneku, já můžeme mít to práškový, ten sypkej. Samozřejmě čerstvý, ale tohle ten dodává víc chuť. Jedna špatka, druhá, třetí, tři. Dám tam trošku oregana. Pardon, jsem byla, není oregano, pozdržila. Jsem zkažená jako taková, tady je všude oregano, ale teďka to nemám podržel. Trošku víc jsem nalova. Jo, a zkusit tomu na teda trošičce nedu. Takže jsem tady ukázala předtím ty ingredience, tak plus nevím v tom na moment, jo. Lepé domácí, domácí hladí. Tak, máme jenom žuci. Nakydním tam trošku. Tak ale, takhle toho nebudu. Mě to nejde si žíce dát, takže si to můžete jít zařát. Tak, trošku pak jen kapička taková. Tak. Já kuchařka, nebo se snažím dělat nějaký kanál uvaření. Já mám metličku, já jsem vzala lžíci vidličku. Zanechám všechny ingredience do toho. Jo, ten mec takhle trošku pustí. Mě to zvědavá. A teď lžíčky namočíme do omáčky citronové. Entra e fatti un bagno caldo. Stupně. C'è un accappatoio azzurro. No, takový chbár, tam čtyři kousky. Připravíme barvičku, dám tam másličko a dám ji pěkně osmáhnout. Dáme másličko. Trošku olivového oleje, ať se nám to nepřepeče. A vlastně to pěkně osmažíme nebo osmahneme. Na plno, to masíčko, protože... Tak tě vezmeme, zky nabereme, dáme je do paničky. Já si to mám teda, musím víc. Kurtka je budeme opíkat, pak je otočíme a pak to stáhneme na dvojčičku, jo. Ještě polijeme. Jo. Vynecháme. Vidíme, že to... Pěkná je to. Takže přidáme olivový olej, ať se nám to nepřepeče. Jo. Tak
takže si sahneme na dvojku. Dvojku. A dáme tam poklepec. Poklepec. No, tak. A budeme to tak, já nevím, tak 5 minut, 3 minutky, 3 až 5 minut. Vždycky péct. Mazánek tady, či na takové oblinky. Já vzal ujmu, tak tyto skalopíny a limony jsou velice rychle. No to je jednoduché, jak fanska vidíte, to za pár minut máte hotový. Tak aby se nějak to hezky dokončili. A tak se vezmeme takhle citron. Krájíme. A krájíme si ho na jedno kortičko. Rozpůlím ho. Mělku spirálku. Spirálku. No, dobře. Až jednou posypu. Posypu tady orgánka. Teda orgánka, fuj to orgán. Petr Želín. Petr Želín. A jeme to. Před váma, jestli jsem to dobře ukuchtila, že jdem na to. Jo, to se mi povedlo. Líp, když mu. Jo. To je dobrá. A příloha je tomu výborná. A dneska bramborky na rozměr. Já jsem ukázal to masíčko, přišel nám komplet třeba nějaký jméno. Jo, jestli tě nějaký nápady jenom z italských receptů, co bych mohla vám uvařit, tak napište mi na Instagram nebo Snapchatu a určitě tam najdem nějakou variantu či recept, co bychom mohli společně tady uvařit. Tak, budu se na vás příště moc těšit.